Je 1. máj 1996 a vedoucí Slavia prohrává v Drnovicích 0-3. Fanoušci se děsí, že náskok na druhou Olomouc by se mohl stenčit a že sešívaní o svou historickou šanci znovu přijdou. Autobus se zkroušeným mužstvem se zastavuje v motorestu na dálnici u Velkého Meziříčí. Tam se všichni z rádia dozvídají, že Sigma podlehla v Uherském Hradišti. Je rozhodnuto. Slávisté získávají první titul po 49 letech. Nakupuje se šampaňské a propukají bouřlivé oslavy. Co je větší úspěch? Finále, poháru UEFA anebo titul? No, tak tuhle chvíli titul, jednoznačně. Když vidím ty fandy, 49 let jsme všichni na to čekali. Hráči podléhají takové euforii, že klubového šéfa Vladimíra Lešku na benzínové stanici vymáchají přímo v louži. Já se omlouvám, já nemám úplně předpisový úbor, ale hráči mě hned po té, co jsme zjistili, že jsme mistři ligy, tak mě ve mně hodili do louže a trošku mě vymáchali.